Si nejprve navoďme téma tzv. časové hodnoty peněz. Protože co si budeme povídat, radši budeme mít tisícovku dneska, než tisícovku za nějakých pět let, protože Bůh ví, že jo, co si za tu tisícovku za těch pět let nakoupíme. Proto lze tady hovořit o tzv. budoucí, respektive současné hodnotě, ať už tzv. jednorázového vkladu, anebo tzv. anuitního splácení. Když bych se zamyslel nad takzvanými osobami a obsazením, že jo, to znamená, když říkám tisícovka za pět let, tak tím říkám, kolik je hodnota dnešku, neboli současná hodnota, když budu využívat těch anglických termínů, to je tady to PV, present value. Čas, to je ten faktor N, počet let. I záleží na úžasné úrokové sazbě, kolik máme v bance, že jo? ale to dneska, co si budeme povídat, žádná hitparáda není. No a pak, že ho se ptáme na tu budoucí hodnotu, takže FV, budoucí hodnota, future value, nebo jak jsem jednou slyšel na jednom semináři, future value.